Takže když jsem byla malá, tak jsem ty zvířata milovala. Asi nejvíc na své rodiny, protože já když jsem jezdila na venkov k prababičce, tak tam měli taky, že jo, spousta zvířat. A mám takový ty zážitky, jako když třeba děda klepnul z králíka, zavěsil ho na ty nohy, začal ho stahovat z kůže a on se mu tam probral a začal strašně křičet. Jo. A já to mám do dneška, vždycky mám husí kůži z toho. Tak mi bylo vždycky strašně líto, jako že ten děda to vůbec jako může zabíjet, jo? Že jsem to nechápala. Oni mi říkali, a on to necítí, a on se jenom lekl, to je v pohodě. Ráno vstávám, jdu krmit všechny zvířátka, pěkně obejít vodu, vyčistit ty kurníky, vyčistit pokud možno nějaký ty hovna, sebrat. Daši, jo? Daši. To jako, když člověk chodí do práce, která ho baví, taky dělá furt na to samý vlastně, že jo? Tak to, ale baví ho to, to je to důležitý. Má nějaké nadšení a vidí tu budoucnost a snaží se prostě, aby to šlapalo. Je to těžký, začínáme. Ale do budoucna ty vize, které máme, že jo, tak takovej, co žene dopředu, no. Žene to dopředu. Já pozor, koko, pozor. Tě přišlápnu, ty dýte. Čip, ten slavil rok v dubnu teďka. Se dokonce dožil roku. Co tě pole, no jo. Ka. A to jsme měli ještě jednu holčičku, ta teda to nevydržela. Tý byl teda asi za dva týdny a byl by taky rok. A nevydržela prostě. Jo. A Čip, ten jako teda ten má pohmoženou nohu, takže kulhá. Ale furt to dává, furt žije, furt je v pohodě. Vyčipulo. No jo. Já vždycky říkám, že člověk stvořil mutanty prostě, jo, který nemají absolutně šanci se dožít ani pomalu toho roku, že jo, protože chtěli stvořit něco, co bude hodně růst a mít hodně masa. A ty zvířata pak jim trpějí, že jo, stlačují jim to orgány, trpějí na ty nohy, klouby. Vlastně celý život člověk žije v tom, že si jde nějaký nákup, koupí si maso, že jo, ale už jakoby vůbec se ani nezajímá o to, odkud to je, jestli to bylo nějaký zvíře vůbec. V tom momentě, když mi Radim začal jako syn ukazovat takový ty různý videa z těch velkochovů, jak ty zvířata žijou, tak jsem si říkala, to není možný, to je hrozný, proč jsem to nikdy nevěděla, že jo. Zrovna tahle věc, ty zvířata, to je jako něco, co se táhne už od doby, co jsem byl fakt malinký. To si jako pamatuju, že mě mamka vždycky učila právě zachraňovat žáby a šneky ze silnice, aby je nikdo nepřijel, nezašlápl a tak dál. A i jako všelaký brouky jsme zachraňovali. Tak to si pamatuju, když jsme byli na chalupě, když jsme byli třeba i 3-4 roky, tak už k tomuhle mě vlastně vedla. A i když jsem byl já ten první, kdo třeba došel k veganství vyloženě, tak bych jako zároveň si troufl tvrdit, že jsem ten vztah k těm zvířatům, ten cit k těm zvířatům, ten soucit měl jako asi částečně kvůli tomuhle, no? Že vlastně mamka mě k tomu vedla už od malička, mít ty zvířata rád, starat se o ně, zachraňovat je a nebrát je tak, že jsou nám prostě podřazený. No, drobečky. A už nemám. Už nemám. Pamatuju si teda, že jsem z začátku taky byl k tomu takovej skeptický a vysmíval jsem se tomu a říkal jsem, že bych jako bez masa nedokázal vůbec žít.
A trvalo mi to asi půl roku a pak kamarád mi naposílal nějaký, myslím, že to byl zrovna dokument od Paula McCartneyho, takový ten krátký dokument, kdyby jatka měly skleněný zdi, myslím, že tak nějak se to jmenuje, tak asi 2 minuty mi stačily k tomu, že jsem měl obrovský záchvat a absolutně jsem nechápal, na čem jsem to podílím. No jo, prosím tě. Já ale popravdě vůbec jako nevím, co byl ten spouštěcí, jak se s tomu jako dostala. Jestli já jsem tě nějak jako nenutil, ne? Nenutil jsi mě, ale tenkrát si pamatuju, když jsme měli jídlo. My jsme měli nějaký to maso, že jo? Ty jsi ten talíř vzal a šel si někam jinam jíst. A vím, že tenkrát jsi měl jako slzy ve očích. A já jsem si říkal, Hergot, jo, co to je, no tak říkám, tak se s ním o tom začnu bavit, jo. Tak jsem se začala ptát trochu jako na tohle téma, v té době vlastně se mi začala vysvětlovat, co to je a proč to je a ty zvířata. Začala jsem mi ukazovat nějaký ty videa z těch velkochovů a tohle a jsem pak měla se ze očích taky a už to bylo, no. Ten člověk vůbec netušil, jak ty zvířata trpí, že jo, to se to nikdo neukazovalo. Ve škole nás učili, kravička nám dává mlíčko a ono to tak není, že jo, a člověka to vůbec nenapadne ani. Takže jsem poznala krutou realitu, no. Chladíš, jo, ty se chladíš, jo, nemusíš stávat teďka, ale fakt ne, jako. No jo, ty máš tady, máš schválně ten list tady, jo. Tak to je naše Mína. Tak nám přišla, to byla hlavní výhra v tombole, no, klasika, takže to je tombolová výhra. No, veď, prdelko. Je mazlivá, nekouše, nikdy nekousla. Je hodná. Jsou čistotný, protože mají takhle, když jsou někde v chlívku zavřený a nečistí se jim to, tak jako jasně, že jsou špinaví, že jo, protože se válej v těch svých výkalech, nikdo jim to tam nevyčistí. Mají tam smrad, mouchy, teďka ty mouchy tam kladou ty vajíčka, kolikrát jsou zraněný ty prasata, nebo mají nějaký záněty. Ale pokud jsou takhle na volno, tak ty jsou čistí, když momentálně se nechladějí v bahně teda. Tak jsou úplně do pelechu, absolutně nikdy se tam nevyčůrají, nevykadějí, prostě jdou ven. Nikdy jsem jako nezažila, že by někdy leželi v hovnech, prostě když to řeknu na plnou pusu. Když se chovají takhle, když prostě mají možnost žít tak nějak volně, tak jsou čistotný, no. Třeba ze začátku jsem měla problém s lidma, protože jsem si říkala, ty lidi to podporujou, jo, prostě a strašně jsem je nesnášela, neměla jsem ráda celý svět, že jo. Pak jsem si říkala, teď oni uvažují stejně jako já, že jo, kdysi, teď jako taky jsem o tom nevěděla, neměla jsem tušení vůbec, co se děje, no, tak to už jako je za mnou, tahle etapa. Že jo, já jsem vždycky chtěla mít jako farmu. Ještě jako nevěděla, že existuje něco, jako, že ty zvířata můžou žít někde jako celý život, že jo. Takže jsem říkala tenkrát, že bych chtěla vyrábět třeba kozí sýry nebo takhle. A dneska už ne, dneska tu kozu radši nechám dožít a koukat se na ní a mazlit se s ní. A je to takový hezký, no, že vlastně člověk má i takový ty mazlíky, který jako lidi moc nemají zrovna.
Tak tady děbka strávila poměrně dost času v klecovém chovu vaječným, kde se nemohla ani pohnout, otočit, nemohla dělat takové ty nejpřirozenější věci, které by dělat měla. Když nám přišli, nám je přivezli, tak byli úplně opelichaný, ve strašném stavu, chudinky, prostě úplně hřebínky na křivo, drápy přerostlý, nemohli hrabat vůbec, ani neuměli vlastně, že jo. A tenkrát, když jsme je vypustili poprvý ven, tak vlastně nechtěli ani, že jo, se báli strašně, nevěděli, co to je tráva, báli se na ní stoupnout, že jo. Takže to bylo takový, bylo to hřejivý, no, takový na tom srdci, když ty slepičky poprvý šly ven. A zároveň člověk říkal, to je strašný, co s nima člověk dokázal udělat, tyjo, to je. A spravili se. A toho z toho byla veliká šéfová děbka. Vždycky do všech děbala. No, že teďka trošku marodila, tak je oddělená, takže si na ní všichni dovolujou teďka, takže musí být chvilku sama. Určitě ten charakter tam nějaký je stejný, jak co se týče toho soucitu, protože já jsem byla hodně na ty zvířátka jako malá. Radím vlastně taky, že jo, to, když jsme zašlápli mravence, tak to bylo páče. Jo, jako to jako jsme měli stejný, no. To, jako, to je pravda. To je docela jako paradox vlastně v tom, že když jsem vyrůstal, tak jsme vlastně neměli často úplně nejlepší vztah s mamkou a pak nějak jsme si k sobě začali blíž hledat tu cestu, až když mi bylo třeba nějakých těch 20 něco. A no, po ty pubertě už to šlo tak jako, že to bylo. Vyčemná. Ne. Vzali ti malou nádobu, viď? Co ty vendelíne? Každý má jinou povahu, no. Třeba tyhle si dvě kozičky, ten je takovej oprsklejší. Když to ta Rozinka, ta druhá, ta je taková zase jako, jakož u člověka je vidět, když má nižší sebevědomí, mi to přijde, tak jako, že se jako kváví zdráhavější a no a co je tohle z toho jako? Co to jako má být tohle z toho? Co? Každá jiná, každý jiný, no to je tak u lidí. Ká člověk, když je vidí poprvé, jak si řeknou, jsou všechny stejný, že jo? A pasou se a koukají stejně, ale nekoukají, kouká každý jinak. To člověk, když je pak pozná víc, tak to vidí už taky, no. Jo. Za 10 let, jak si to tady bude, no, tak asi bude víc zvířat, určitě. Budou tady noví, některý už tady hod nebudou. Ale myslím si, že to tady bude rozjetější už, že tady bude postavený nějaký přístřechy, aspoň pro to přespání těch brigádníků. Nějaký akce už tady budou rozjetý pro lidi, pro děti. No, já mám hlavně obavu takovou tu, asi největší z toho, že prostě jednoho dne ty síly dojdou. Že vlastně my jsme začali prostě už fakt jako ve věku, kdy už jako nejsme zrovna mladí. A já třeba za 20 let jako už ty síly asi nebudou takový. Tak si pak říkám kolikrát, jak já to tady budu zvládat potom, že jo, jak to vlastně bude. Kdo, bude tady někdo pokračovat s tím, nebo jak to, jo, toho se bojím, no právě, že. Zima tu je, to jako, no, ale jako v pohodě, já třeba když jsem bydlela v té Praze, tak jsem byla jako ten typický rozmazlený Pražák, který prostě jako přijede na venkov, tak prostě klepe kosu celý víkend, že jo, někde. Ale asi jsem si zvykla, možná jsem si trochu otužila, protože teďka třeba letos už mi taková zima nebyla. A je to člověk hlavně skoro celý den venku i v té zimě, jak furt něco dělá, k mu ani nepřijde, že je zima vlastně, že jo. Takže to no. Jo, snáší se to dobře, je to dobrý ještě. Čo, kačere, jsi taky přišel podívat, jo? Tak chceš jít za tou svojí, veď? Tak pojď. Pojď. Jo, tak běž. Vlastně, když se tady byli naposledy, to byly nějaký 2 roky. A vlastně od té doby jsme měli nějaký příbytky, zvířátka, nějaký kačenky a ovečku a prasátko ještě nový.
A taky nějaký zvířátka nám odešly, to bylo, když vlastně to odešel první čip, byl ten brojlerek, který vlastně kulhal, tak ten už odešel. Další nám odešel ajnárek, to bylo to malý mini prasátko růžový. A Mína, to byla ta druhá holčička, prastička. Oba dva na srdíčko, infarkt na místě, prostě úplně nečekaný, člověk to nečeká, takže jsme z toho byli opravdu úplně zoufalí, no. Probrečili jsme to hodně. Že člověk vidí, jak ty zvířata jsou šlechtěný, to je na tuhle tu velikost, tak to srdce to prostě kolikrát nezvládá. Utáhnout celý to tělo, obrovský, těžký. Hlavně, když je to nečekaný, tak je to fakt rána, no. To je to, člověk kouká jenom, co se to stalo, nechce tomu věřit. A snaží se třeba ještě půl hodiny to zvíře rozdejchávat, jo, prostě. A věřit, že fakt se ještě jako probere, ale to prostě nešlo. A pak má člověk psi depku, no, klasickou depku. Týdenní minimálně, no. Podřve, naštvaný na celý svět, že kvůli těm lidem, prostě, který to podporují, tenhle biznis, takhle dopadnou ty zvířata, no. No. A pak nás to zase pustí a jsme tak jako zase v klidu, no, ale. No, vlastně vy, když jste tady tenkrát natáčeli naposled, tak tenhle pán vlastně seděl s náma tenkrát u toho jezírka, když jsme mluvili. No. Tak to je on, co tam seděl. A vlastně v té době jsme ještě nebyli svoji. V té době jsme jako teprve plánovali, že teda jako se vezmem. Když už jako teda máme společné bydlení, tady je takový pěkný, velký zvířátka. Lepší zvířátka než děti v tomhle věku, teda jako. Už jako, takže my je bereme jako svoje děti, ty zvířátka, že jo. Takže je to takový, no. Vašku, a co tě tak rozesmálo tam během toho obřadu, by mě zajímalo? Já nevím, možná ten obřad, nebo ta situace, ta chvilka, že vlastně já konečně skoro v 50 se budu ženatý. No, takže poprvý. Všechno všemu, to je divný v tomhle věku, že jo, vy aspoň dvakrát rozvedený. Tak já jsem, když jsem si říkal, že jako se ženit nebudu vůbec. Ale pak, jak jsem poznal Marcelu, tak jsem to tak asi nějak přehodnotil a říkal jsem, dobře, v 50 se vezmem. No, ale pak jsem říkal, to ne, teďka mi bude končit občanka, tak abych nemusel za 3 roky znova, tak se vezmem vrátit teď. No a myslím, že zatím dobrý. Tak pojď ven, Lucíku, chceš jít ven? Ale ty ne, Mokšo. Ne, Mokšo, ty ne, ty tady zůstaneš. Lučík půjde ven. Tak tato ta prasnička, to je Mokša. A ona utekla z jatek. Ona je statečná holka. Utekla z jatek a dostala se na zahradu k nějakým lidem, který jako ji tam zpozorovali. A asi měsíc k ním chodila na tu zahradu. To znamená, že ona žila někde tamhle v lese. Živila se sama, starala se sama o sebe. No tak jsme nám volali právě, jestli bychom ji jako nechtěli vzít. A nám tenkrát právě vlastně odešla ta Mína. Tak říkám, hele, máme tady jedno místo, no tak ji vezmem, že jo. No tak nám ji přivezli ve finále. A shodou okolností to byli vegani. Takže jako opravdu, buď je tak chytrá, že věděla, kam se mají schovat. Věděla, že jí tam nikdo neublíží. Takže měla fakt štěstí, no, že jí nenašli nějaký ty lidi, kteří by jí prostě chtěli vrátit na ty jatka nebo jí kuchnout. Takže měla veliký štěstí, no. Ale třeba naši, že jo, když jsem jako nedojedla, tak jsem nesměla od stolu. Dokud to nesníš, tak prostě nepůjdeš ven, nepůjdeš od stolu.
Jo, a to prostě, že jo, to byla česká kuchyně. My jsme měli ve zvyku denně prostě maso. To je, vím, že očím ten musel mít denně šťavnatou krkovici, večeři minimálně dvě aspoň. Takže u nás to furt smrdělo tímhle s tím. A já jsem byla vychovávána k tomu, jako, že je to tak dobře, že, jo? Že jako to máme jíst, ale nikdy mi jako nikdo neřekl vlastně, jakou cestou si to maso projde. Odkaď vlastně začíná tu cestu a kde vlastně končí, kromě toho žaludku, tak ještě ty jatka a tohleto. Jak tě vlastně vychovávali? V tomhle mluvil o tom s tebou někdo? No. Zveřejňovalo se někde nějaký záběry z jatek? No. Jak vlastně vzniká tvoje jídlo nebo tak? Nikdy. A proto jsou ty lidi tak podrážděný teďka, když se o tom začíná mluvit, že jo? Protože přišla doba internetu a začalo se všechno zveřejňovat a lidi začínají vidět věci, které v životě neviděl, jako já, no. Prorošnem to nejdřív. No jo, to je krásně fajruje teplíčko. Kdybych mohla něco vzkázat třeba mladší generaci, tak aby třeba svoje děti vedly k tomu, aby se na ty zvířata koukali stejně, aby nerozlišovali, aby přestalo to rozlišování těch zvířat, že tohle je mazlíček a tohle se může zabít a k tomu se nebudeme chovat hezky. Jo, k tomu se nechovej hezky, protože pak si k těmu vytvoří vztah a on pak bude pod nůž a pak budeš smutnej. Jo, a takhle se vlastně ty děti vychovávají do dneška. Tak to bych chtěla, aby se prostě lidi naučili konečně s těma zvířatama prostě žít nějak v souladu, aby je fakt nerozlišovali, aby přáli těm zvířatům dobrý podmínky, dobrý život. No. Aby prostě před těma dětmama netajili pravdu, aby neměli vymytý mozky. Aby věděli, jak se to dělá, jak se to maso získává, to mlíko.